Takže ahoj, vítám vás u nového videa, prvního v tomto roce, takže samozřejmě symbolicky se musí věnovat shrnutí tomu předchozímu roku. A tentokrát se společně podíváme na nejlepší knihy roku 2018, tedy na nejlepší knihy, které jsem já přečetla v roce 2018. Video bude rozděleno do několika kategorií, protože celkem jsem se rozhodla nominovat 6 knih do 6 kategorií, takže společně se podíváme na starší knihy, které vyšly před rokem 2000. Je tam jedna fantasy, jedna sci-fi kniha. A pak se podíváme na novější knihy, vydané vlastně v minulých letech. A tam je opět fantasy a sci-fi. A poslední kategorií jsou dětské knihy a opět se podíváme na fantasy a sci-fi knihu nejlepší v tomto roce, které jsem přečetla. Tak pojďme na to. Nejlepší sci-fi knihou vydanou před rokem 2000 a se pro mě stala kniha Enderova hra. Konkrétně první díl byl poprvé vydán v roce 1985 a jedná se o knižní sérii. Aktuálně knihu vydává nakladatelství Argo ve spolupráci s nakladatelstvím Triton. A pokud upřednostňujete audioverzi, pak audioknihu nahrálo vydavatelství Banhood Book. Tato kniha vypráví o chlapci, který je mimořádně inteligentní a jelikož země zrovna válčí s nebezpečnou mimozemskou civilizací, právě tyto nadané děti jsou povolány do speciálních škol, kde jsou trénovány na to, aby byli vojáci nebo jejich nadřízení, aby vedli celý ten útok a porazili tu mimozemskou civilizaci, protože v těch dětech je budoucnost. Kniha se odehrává v rámci několika let a sledujeme Enderův vývoj a v této škole a jeho vztahy, což vzhledem k tomu, jak on je inteligentní, tak mu to občas zavaří. A je to notně psychologické. A každopádně je to kniha, kterou bych rozhodně doporučila každému, protože se zde nejedná o nějaké složité technické popisy, takže opravdu zvládne i každý, kdo není zběhlý v žánru sci-fi. A pokud by vás příliš nelákala knižní verze nebo audioverze, pak je zde ještě možnost zhlédnout film, každopádně ten je notně osekaný, schází tam spousta částí, sice je opravdu výborně provedený, ale za mě doporučuji opravdu se vrátit k původnímu příběhu. Nejlepší knihou v žánru fantasy, vydanou před rokem 2000, se pro mě stává Les Miták. A původně tato kniha vyšla úplně poprvé v roce 1984 a jedná se o knižní sérii a u nás ji vydává nakladatelství Argo. Tato kniha sleduje osudy dvou bratří a jejichž otec zemřel. On vlastně žil u Ryhopského lesa a měl tam svoje obydlí a vlastně nikdy se odtama nehnul, celý svůj život zasvětil výzkumu toho lesa a najednou umírá. Takže dům jakožto dědictví připadá samozřejmě jeho synům a ti sem přijíždějí. My tady sledujeme osud pouze jednoho syna, který se dostává do tohoto domu později. A vlastně sleduje svého bratra, jak se vydává na výpravy do lesa a začíná se čím dál více podobat otci a jeho zápalu v prozkoumání toho tajemného lesa. Vůbec to nechápe, ale postupně se kolem něj začnou dít zvláštní věci, začne si uvědomovat, co viděl v tomto lese jako malý, protože se zde pohybují takzvaná mitága. A mitága jsou postavy, jsou to různé postavy z minulosti, nemusí být vůbec existující, mohou být vymyšlené, ale důležité je, že opravdu byly nějak důležité, co se týče toho vyprávění ústního podání, že se ta informace o nich stále vedla dál. A tím, že vlastně k tomuto lesu přijdou lidé, a mají v sobě tyto hrdiny vlastně minulosti,
tak si je začnou tak nějak jakoby představovat, vytvářet a ten les je začne zhmotňovat. A je to tak, že nejprve je vidí jakoby pohyby úplně vzadu svého zorného pole, až postupně to začnou být reálné postavy v reálném světě z masa a kostí. Celá tahle kniha je opravdu jedno velké dobrodružství, je tam drobet lásky, jsou tam ty měnící se vztahy, jak moc dokáže vlastně ten les ovlivnit ty lidi. Velmi se mi to líbilo, vlastně prolínaly se tím různé linie těch bytostí, které se v tom lese vytvořily a žijí tam. Za mě je to hodně zajímavá kniha. A rozhodně takové netypické fantasy, originální, takže pokud chcete něco takového, hledáte něco neotřelého, co se nikde neopakuje, tak rozhodně Les Miták. A teď se dostáváme už do přítomnosti a na aktuální knihy. Nejlepší sci-fi knihou přečtenou v roce 2018 se pro mě stává Problém tří těles, což je první díl série Vzpomínka na zemi. U nás ji vydává nakladatelství Host, případně si můžete poslechnout audioknihu, kterou vydalo vydavatelství Audiotéka ve spolupráci s vydavatelstvím Media. Je to příběh odehrávající se ve třech dějových liniích. V jedné dějové linii se přenášíme do Číny, do velké kulturní revoluce, která je poměrně drsná a přináší sebou vlastně výzkum o mimozemské civilizaci s tím, že Číňané se chtějí vyrovnat výzkumu Američanům. Druhá dějová linie nás přinese o 30 let dopředu a v této chvíli vlastně začíná vznikat jakási prapodivná hra a bohužel v této chvíli zároveň umírá na světě spousta vědců záhadným způsobem. A třetí dějová linie je samozřejmě ona samotná hra, kterou budeme společně s danými osobami hrát. A je překvapivé, že tato hra je opravdu pro velmi nadané a znalé lidi, opravdu spíše pro vědce, jelikož po nich požaduje jakési přemýšlení nad tím, proč ty události, které se tam odehrávají, proč se tak odehrávají. Což znamená, tam se střídá den a noc. Jednou je to 3 dny dlouhý den, jednou je to týden dlouhá noc, jednou je tam horko, jednou je tam zima. Nikdo nedokáže předpovědět, proč tomu tak je. A úkolem těch vědců je dojít na to, proč, aby vysvětlili, dokázali předpovědět, jak to bude vypadat v dalších dnech, měsících. A jak už vlastně zní i z toho popisu, tak nejen vědci si nad tím zavaří hlavy, ale i vy budete muset při čtení knihy trochu přemýšlet, takže rozhodně to žádná oddychovka není. Je to trošičku obtížnější čtení, ale odmění vás opravdu bohatým příběhem, který vás rozhodně dostane. A je to teprve první díl, já už se moc těším, až se pustím do dalšího dílu, protože to opravdu je celé takové překvapivé, postupně jsou tam momenty, které vás překvapí, vyděsí, napnou, úplně je to opravdu hodně zajímavá kniha, která toho má hodně co nabídnout. Nejlepší knihou v žánru fantasy vydanou v posledních letech je Oheň probuzení. Je to první díl série Draconis Memoria s tím, že vychází u nakladatelství Host. Jak už obálka může napovědět, tahle kniha se motá kolem draků a těch je tam opravdu spousta. Draci zde žijí pouze na jednom kontinentu a tak není divu, že dvě společnosti, a to Kovlondní syndikát a Korvantinci, o ně soutěží, protože dračí krev přináší lidem nadlidské schopnosti, ať už můžou chrlit oheň, nebo jsou silnější, nebo dokážou vyskočit dál, nebo dokážou komunikovat na velké vzdálenosti podle toho, jaký druh dračí krve vypíjí. Samozřejmě to je zbraň, která kdyby se dostala do rukou jedné či druhé strany,
tak by zajistila její totální vítězství. Jenže ono to není tak jednoduché, protože draci žijící ve volné přírodě se najednou začnou měnit, jejich chování se začne měnit, něco se stalo, co je začalo ovlivňovat, takže do tohoto souboje o dračí krev a odchyt draku se navíc vlastně přidává třetí faktor, kdy ti draci začnou se naprosto nepředvídatelně chovat a útočit. Tahle kniha sleduje celkem osudy tří lidí a jsou tady tři dějové linie a jednou z nich je špionka, která začíná v jednom určitém domu a kde má získat potřebné informace ohledně umístění bájného bílého draka, který má tu krev takovou, že poskytne úplně největší schopnosti, prostě má být nejlepší, nikdo neví, co přesně, jestli je to spojení všech těch schopností, nebo co to má být. A právě ona má tu cestu k němu v tom domě vyzjistit nebo získat jakékoliv indicie. Druhou dějovou linií, kterou sledujeme, tak je o jednom malém zlodějíčku, který vlastně též je nadaný, může požívat tu krev, což vlastně nemůžou všichni, jenom ti, co jsou tím nadaní. A všichni nadaní musí být registrovaní. Jenže on se tomu jako malý vyhnul a právě díky tomu, že je neregistrovaný, tak se o něj projeví zájem na vyšších místech, které se to nějakým způsobem dozvědí. A on se vydává vlastně nuceně, protože se připletl k něčemu, k čemu neměl, tak je donucen se místo vězení či krutějšího osudu vydat na výpravu, kde má najít onoho bájného bílého draka. Třetí dějová linie sleduje podporočíka kovolodního křižníku, který vlastně putuje po mořích, střetává se tam ať už s těmi korvantinci, probíhají tam i bitvy třeba s piráty proti drakům a celkově doplňuje ten příběh. Celá kniha se samozřejmě neodehrává pouze na těchto místech, podíváme se do pralesů, do dávných pyramid, na poušť, na opravdu rozličná místa, která vás napadnou. Bitvy se odehrávají opravdu skoro všude, zažijeme několik druhů draků, jejich chování. Pro mě to byl opravdu jedinečný zážitek. Přiznám se, že jsem zvědavá, jak se autor popere s druhým dílem, který má zanedlouho vyjít, protože mám pocit, že snad všechno vyčerpal v tom prvním díle, že už snad nejde nic víc nabídnout. Takže jsem hrozně moc zvědavá a pokud jste milovníci draků, tak tohle vám rozhodně doporučuji. Nejlepší dětskou knihou v žánru science fiction se pro mě stává Viktorka a vesmírná dobrodružství. Je to kniha, která vyšla u nakladatelství Portál. S tím, že tohle je komiksová kniha, to by bylo, abych sem nějaký ten komiks nepropašovala. A konkrétně jsou to komiksy, které vycházely v čtyřlístku v roce 2004 až 2010. Teď souhrně vyšly v roce 2014 v téhle krásné knižce. Jsou to opravdu kratičké příběhy Viktorky a jejich přátel, kteří létají a putují na rozličné planety, zažívají tam krásná dobrodružství, občas je to s drobným poučením, pobavíte se, ale rozhodně je to pro nějaké ty školáčky, které si hledají cestu ke čtení, takže přes ty obrázky to může být výborné. Co já si vzpomínám, já ve svých dětských letech jsem čtyřlístek opravdu zbožňovala, takže za mě tady takovéhle komiksy jsou návratem do dětských let. A nejlepšími knihami pro děti v žánru fantasy se pro mě stává vlastně série o tukonech, což je Zubr si hledá hnízdo a Medvěd nechce jít spát. Je to o zvířátkách, které žijí v lese, něco si usmyslí a jsou tam vlastně v tom lese drobní skřítkové, kteří mají dohlížet na chod toho lesa, aby si zvířátka nedělali to, co chtějí, ale opravdu, když mají jít spát, aby šli spát.
je to kniha opravdu pro nejmenší, s důrazem na veliké obrázky, počítá se s tím, že malým dětem z toho bude předčítat maminka. Jsou to opravdu kouzelné ilustrace, úplně vyzývají k nějaké té interakci, mě opravdu oslovili a každopádně letos bude vycházet další díl a přímo o Tukonech, což jsou ti skřípci. Takže tohle to byla šestice titulů, která mě za rok 2018 opravdu oslovila nejvíce. Přiznám se, že bylo to hodně těžké opravdu vybrat ty nejlepší knihy, nejradši bych těch tam zařadila daleko víc, protože třeba u těch dětských knih mám tam spoustu titulů, které mě opravdu nadchly, ale nejlepší může být přeci jenom jeden. To už bych pak rovnou mohla udělat video všechny knihy, které jsem přečetla v roce 2018, protože všechny byly úplně úžasný. Každopádně pokud chcete vidět, co všechno jsem v roce 2018 četla, jak se mi to líbilo, tak každopádně v první řadě můj web a i na Goodreads je to hrozně krásně vidět, tam mě najdete také, takže můžete se podívat, co všechno bych vám doporučila. Je tam hrozně moc knížek o hodnocených 4 až 5 hvězdičkama a opravdu já bych doporučila snad skoro všechno jen až na pár výjimek. A jaké byly vaše nejlepší knihy, které jste přečetli v roce 2018? A je něco, co mi doporučíte, co bych rozhodně neměla minout? Určitě se neváhejte podělit dolů do komentářů. A tohle by za mě bylo všechno. Mějte se, ahoj!